dál? Já ne. Co jsi říkal, tak... Děvťací dovol, jsi na zastávce. Co si pamatuju, tak to bylo 7.40, budem u tebe, vole. A půjdem, no? Kolik bylo, když jste vyšli, he? 42. Asi 49. Ty můj novej. Tak letíme tím letadlem do té Barcelony, hele, dneska. Hele, čumíš na mě? Ne. Je to celý třepet. Ale konci. Výhodně sámů. Ty vole, špek. Ty vole, špek. Ne, to není špek. Máš špeka v hlavě, vole, jako ty už vidíš peky všude, jo. Parku. Za dvě skateparka nejde vidět. To je jako ono, no. Tak co, jak to jde? Na píču. No. Narval matku přes záběr, vole, chytře, tak... Stane se. Já nevím, jako proč jsi takové boty brali. To je fakt maso. Já za chvilku půjdu pěšky, ty vole, buso. Ty už jsou moje ponožky. Jsi šikovný, fakt. Ondra je naštvaný. To by mohlo udělat. Musí tahat svoje desky. Cartoon shades of grey. I am an immortal, walking through a porthole. Warped soul, I am colder than the North Pole. Hallucinations disturbing and violent. My heart pump poison on Anthrax Island. Čuněta. Tak co, prasle, co říkáš na dnešní trip? Bylo dobře. Bylo dobře. A škoda, že tam už nejsme, že už nemuseli jít domů. Ano, příště Opava teda. Počkej na ně, tu je, teď je to docela na piču. Co, Indro, jaký je tvůj názor na dnešní trip? Na piču. Ale... Není deska, není sranda. Když si říkáš v Opavě, to rozjedem až. Ale v Opavě. Tak jo. Tam všichni patří. Co ty říkáš, kuku, na trip? Na co? Na dnešní výlet. Paráda. Prostě tam nemám teď už. To nevadí. Zajezdila jsi dobře, říkáš. Co? Zajezdila jsi dobře, říkáš. Já jsem určitě zajezdila. Výborně. Super. Co říkáš na dnešní skateový den? Líbil se ti? Tohle vůbec. Jedině, co se mi líbilo, jak jsme byli v Kauflandu. To bylo super. Ještě, že mám pivo. Nevím, koho si půjde. Počkej, my tady točíme teď. Ty vole, špej.